Už dlouho držím odpor vůči aktuálnímu covidovému šílenství a rozhodl jsem se nyní konečně vyjádřit. Vzhledem k tomu, jak se situace extrémně vyhrocuje a se zdravím jako takovým už má dávno pramálo společného, rozhodl jsem se vyjádřit svůj protest proti covidovému šílenství, proti současné cenzuře, proti škrcení naší ekonomiky lockdowny, proti zavírání škol, proti rozdělování společnosti, proti protiústavním nařízením, omezováním svobod a práv. A samozřejmě i proti povinnému očkování, o kterém se nyní spekuluje. Jednoduše začnu tímto. Jak je možné, že zloministr Vojtěch prohlásí, že nerespektuje rozhodnutí soudu? Jak je možné, že Kubek prohlásí, že je na čase očkovat děti, když je onemocnění COVID-19 ohrožuje na zdraví minimálně? Jak je možné, že Flegr na svém Twitteru prohlásí, že by v léčbě měli dostávat přednost očkovaní s tím, že se smrtí neočkovaného počítá? Vláda vědomě a děsivé je, že nejen u nás, porušuje práva, lidské svobody a z ústavy si dělá hajzlpapír. Demokracii je třeba kontrolovat a tohle je nepřípustné. Nesouhlasím se s současnou cenzurou řady odborníků, kde je opačný názor i kapacit jako profesor Jiří Beran cenzurován nebo označen za dezinformaci jen proto, že nesouhlasí s vládními výroky nebo vyjadřuje oponentní názor. Nesouhlasím s nechutnou propagandou vakcín proti onemocnění COVID-19, která je prezentována jako spása, přitom nyní konečně všichni vidíme, že tomu tak vůbec není. Vláda očkovaným slibovala klid, slibovala jejich vizi svobody, slibovala tečku a že po proočkování budeme žít v blahobytu. Mimochodem, od kdy se očkuje kvůli svobodě? Proč dodnes výrobci vakcín a státy nepřevzali zodpovědnost za aplikování vakcín a snaží se dobrovolně dotlačit lidi k tomu, aby si šli sami za sebe vystát frontu na hlavách, než očkování udělají povinným? Vakcína je experimentální a až nyní se začíná otevřeně mluvit o vedlejších účincích. Všechny nás oklamali a všem nám lhali. Stejně jako lhali s tím, že vakcinační pasy, povinné očkování, rozdělování lidí, výhody pro očkované a podobně jsou dezinformace. Pokud se dezinformace budou stávat tak rychle skutečností jako za poslední rok, čekají nás velice zajímavé časy. Jak mají občané vládě věřit, když jim soustavně lže? To, jak jsou neočkovaní omezováni, vydíráni a veřejně nálepkováni, nejde už přehlížet. Na druhou stranu se začíná probouzet víc a víc lidí a otevírá oči nad současnou situací, kde už vůbec nejde o zdraví. Místo placení reklamy a propagandy se má financovat léčba, která existuje. Zde se dostáváme do kapitoly hazardu s lidským zdravím. Stejně tak je hazard s lidským zdravím očkování lidí a těhotných žen bez zdravotní dokumentace v obchodních centrech, na hromadných akcích, na nádražích nebo dokonce v autobusech. Hazard s lidským zdravím je i vyškrtnutá přednemocniční péče nakažených s těžším průběhem a samozřejmě nošení respirátorů či roušek takřka rok a půl v kuse. Nechci si ani představovat, co to udělá s imunitou a zdravím člověka, který respirátory nosí opravdu poctivě a hlavně úplně k ničemu. A další věc, která je opravdu katastrofální pro budoucnost nás všech, jsou nesmyslná opatření a nařízení. Neřekl bych nic, kdyby se tak dělo jen v první vlně, kdy jsme všichni propadli panice vyvolanou médii. Když se ze zajímavosti vrátím v myšlenkách do této doby, kdy jsme pomáhali starším lidem, šili si navzájem roušky a věšeli je na ploty pro kolem jdoucí, je mi až do pláše, v jakou hru se všechno změnilo. Ale už téměř 2 roky se tu nařizuje to, co zjevně nefungovalo ani před rokem. Nečinně přihlížíme devastaci naší vlastní ekonomiky a kultury. Náš stát se topí v dluzích a dělá neustále další kvůli ničemu. Tímto chci poděkovat i všem existujícím volným zónám, kde se majitelé podniků rozhodli čelit nesmyslným uvozovkovým opatřením a nelustrují lidi, zdali mají svůj QR kód. Ani soused odvedle, ani obsluha restaurace a ani zaměstnavatel nemá bez vašeho souhlasu právo vyžadovat informace o tom, zdali jste nebo nejste očkovaní proti onemocnění COVID-19. Když už jsem zmínil tuzemská média, je mi z nich až na výjimky na blití. Každodenní počítání nakažených, nehledě na přehlížení nakažení versus uzdravení, neustálé strašení a tlačení do vakcinace, která žádnou spásu a blahobyt nepřinese. Vůbec nechápu, jak se řeči o takzvané kolektivní imunitě vůbec dostaly do popředí zpravodajství. Zaplacené celebrity pro propagaci vakcín, polopravdy a cenzura, to vše z našich vlastních daní. Najdou se i samozřejmě tací, kteří promluví jinak, než se to hlavounům hodí, viz Janeček, Landa, Peková a další, kteří jsou v zápětí pošlapáni a dehonestováni. Tohle už zavání totalitním přístupem k věci, nikoliv demokratickým.
Televizi odmítám zapínat, měl bych z toho vymytý mozek. Jenže co to udělá s psychikou starších lidí, kteří se kvůli médiím bojí i vyjít nakoupit nebo přijmout návštěvu svých synů a dcer v domnění, že když se na čerstvém vzduchu nadechnou, zemřou na covid? Jediná rouška, která nyní funguje, je rouška lží, polopravd a mediální manipulace. Nenechme se vydírat vlastní vládou a nepovolme. Lží o tečkách a takzvaných dezinformacích, které jsou nyní skutečností, už bylo dost. Stop cenzuře oponentních názorů, stop devastaci naší ekonomiky a stop rozdělování společnosti.